No víš, já tě nemám ráda. A to já tě potřebuji prostě. Jo. Už se potom utočí a půjdem po svých dolů. No a nohy před sebou. My se právě pod seba ti neuklouznou, co nejvíc před sebou. Tak. Jo. Já ale to vždycky si děláš do Já jsem to dělala. Ale já jsem viděla takhle, tak nebudu to dělat. Máš něco na ještění? Ale ty dáš tím 10 let. Jo, to je nasadí, že se rovnou založíš si tam na tom za to, no? V pořádku, v pořádku. Dobrý. Je takhle, já jsem právě myslel, že se tady přepneš a zase si navážeš tamhle z toho. Ne. Jo, no tak to Já pojedu 8. Jo, tak to je vyřešený, jasný. OK. Já jsem to nechtěl komplikovat. No to jo, že já jsem se koukal, že ti chybí někdy, se tady budeš muset převázat. Mně to takhle přišlo nejjednodušší. No jasně, že jdeš na jednou, pak půjdeš druhý, když jdeš v další přepínce, přepneš zase tohle. No? No to jo, no. Jediný nebezpečí od je, že ji odputáváš, no. Což na skále nevadí, to že nemám spadne pod takhle. skálu. Na Že bys ji měl 2. přivázanou, že bys měl tu 8 přivázanou ještě, víš, aby si nestratil. Já mám tady v kapse ještě kýbel. Náhradní, no tak jo. Tak tím je ta otázka. Protože já jsem počítal s tím, že se dolů pojede potom po dvojlaně, jak jsem si bral ještě kýbel. Jo. No, tenhle ten rok ne, výjimečně. Ať nespadne. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Nemá jištění. Nemáš. Zamocat, přivázat. Ale? No. Tak jo. Má právě tu jednu nevýhodu, že zrovna protahuješ, když ti to rovnou někdo zabere. No jasně, no, to je. Tak je v prdeli. To by mělo být, ne? Jasný, máš. Jo, tady už to nemá kdo držet, to druhý lano. Tam už jdeš jenom na páku. Můžeš si do tady ty ruky chytnout obě dvě, že jo? Do té pravý. Že ti ta páka pak takhle neskáče. Ne, to je jenom jedno, to je v pořádku, už si ji pust, ale... Víš, jak to myslím, že si jakoby tou jednou rukou držíš obě dvě ty lana, čímž... Jako takhle. No, přesně tak. Takže ti to pak nebude skákat ta páka jak... Spíš teďka přemýšlím, jak to z toho nějak... Jak to z toho rozumně uvázat, viď? Aha. Jak to z toho rozumně stáhnout. Tak ještě nikam ne, teď se mi to nezavěsíš, sundej si to. Má to jedno praktické nevyužití. A umíš si zajistit tu? Nebo chceš ukázat? Umím. Ale chceš to dělat? Takhle budu držet, v pohodě. Jak se tady to dělá, jsem teď to nikdy neotvíral, to stačí takhle, Jo. ne? No jsem si měl si zkoušet na nečisto tohleto. Dobrý, ale to vyřešení, tady to můžu odpoutat. Můžeš vrčet. Jo, díky.
Nazdar. Pěkně máš pod sebou lano. Na blbě, zastav se. Ne, to máš jako pod nohama, to musím dělat. Tohle pod tímhle se musíš problíž. Počkej. Nejezdí. Jo. Dobrý. Jo, takhle. Nebo tak. Tohle tam osmě, jo, radši. Jsem slyšel posledně nějaký zážitek s brzdou, co směl, že jsi to profesionálně jsem slanil. Ty vole, to nebrzdilo vůbec. Jsem profrčel. Horší jak osma. Je. Když je člověk těžší, tak si je to horší. No, tak já teď nemyslím si, že to byla nějak těžká váha, ale to nebrzdila vůbec. Ale je pravda, že je teda zasraná jak je to. No zasraná by to měla pak brzdit, že jo? Který bude prověřená už. No. Tam to vidíš tady na tom. Tam z výroby dávají takový výrůstek, tady na té straně, to je pod tím, když se podíváš, tak tady je takový jakoby návod. Když už tam A není když